Tak čau čau. Tak dneska mám pro vás video takový docela zásadní pro všechny, co mají automat u Mercedesu. Konkrétně já tady mám vlastně 5 ale dost podobně je to u jiných převodovek i novějších. A konkrétně jak manuálně odblokovat tu převodovku. Jo, může se vám stát, že z důvodu nějaký poruchy, který to auto bude mít, nebo vybítí baterky, jo, může se stát víc věcí, tak se vám zablokuje vlastně ten automat na parkingu a vy ho nebudete moc odblokovat, tak abyste jeli. Tak je tady taková pomůcka, abyste ten automat mohli odblokovat. No, tady je to udělané tím způsobem. Konkrétně tohle je V203 teda jo, nebo S203, to je jedno. CLK 209 to má stejně a další modely to mají dost podobně. Tak tady to odblokování je schovaný a je schovaný tadyhle, jo, kde máte vlastně ty drobáčky, tady tu přihrádku. Tak tadyhle na kraji vlastně vidíte takovou, malou dírku. Takže vezmete nějaký drobák, takhle ho tam dáte, takhle s ním jebnete doprava, tak a vyndáte takhle hezky tenhle ten poklop na ty drobáky, jo. Takže takhle ho vyndáte. A tadyhle máme schovanou takovou zdířku, do které budeme potřebovat šroubovák. A tady do té díry vlastně rejpnout šroubovákem. Potom, co tam vlastně rejpnete šroubovákem, tak odblokujete vlastně tu páku. Jo, musíte jakoby zatlačit tím šroubovákem. Jo, takže vezmete šrubovák a e, zatlačíte, a tím se vlastně e, odblokuje celá ta páka. Jo. A můžete teda zařadit e, D nebo neutrál podle toho, co potřebujete, potřebujete dělat. A potom dáte páku zase do péčka a ona se zase zablokuje, teda, jo, podle toho, zase, v jakém to máte stavu. Takže to je celý, celý ten fígl. Takže doufám, že jsem vám zase něco poradil do nouze. A mějte se pěkně, zhlížejte, odebírejte, lajkujte a tak dále. A zase příště, mějte se, čau.